Ahoj, děti. Dnes budeme pracovat na straně označené i prázdný obdelník. Začneme prvním cvičením. Vidím, že je zde delší zadání. Pojďme si ho pro jistotu přečíst společně. Na hlas. Dáme se do toho. Čteme. Říkej. Vytleskej přečti a označ. Dobře, nebo také napiš ovál, dej do oválu. Tak tohle cvičení vy za chvíli vypracujete zcela samostatně, ale připravíme se na něho pomocí interaktivního cvičení. Bedlivě poslouchejte. Pusa. Tak, ozvalo se slovo. Pusa. Rozdělte ho na slabiky, třeba i pomocí tleskání. Uvědomte si první slabiku a zvedněte pastelku toho obdelníku barvy, kde je slabika pu. Tak, už vidím modré pastelky ve vašich rukou. Pusa, pusa, pu. Lodička. Na slabiky? První slabika? Uhum. Barva. Lodička, lodička, lo. Pomeranč. Pomeranč, po. Lípa. lípa. Lí. Mimino. Mi, mi, no. Mi. Porek. Pozor. Porek. Po. Pó. Výborně. Tak já si myslím, že jste připraveni. Ještě jednou si pro jistotu projděte zadání, přerušte video a samostatně vypracujte. Dejte se do práce. Děkuji. Já si také připomenu ještě zadání: říkej, vytleskej, to znamená rozděl na slabiky přečti a označ. Dobře, oválem. Takže řeknu si, co tady je na obrázku. Mísa. Rozdělím na slabiky. Mísa. Přečtu si nabídku. Mí, pu. A označím oválem. Mí. Jdu dál. Lípa. Lí, pa. Su, lí. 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 Pila pila. Pi, la. pi. Si, to, si to, si Tak tohle je moje řešení. Ještě se podívám na řešení, s kterým to porovnám. Mísa, mí, mi, lípa, lí, li, pila, pi, krátce, si to, si, výborně, tak jak jste na tom. Že to máte všechno správně. Gratulace. Tak ještě jedno interaktivní cvičení. Ano, teď si ty slabiky, ty první slabiky složíme. Takže tady máme pila, obrázek, pila. Sem složíme slabiku. Pi, takže jaký motýl? Aha, letí na kytičku i. Složili jsme slabiku pi. Vy si klidně vezměte fix a de, uh, tu destičku a můžete to psát. Jdeme dál. Aha, sí to, sí. Takže motýl. Poletí na kytičku. Složil jsem slabiku sí. Tak, co to je? Uhum. Řekněte si první slabiku. Uhum. A motýl je zde. A letí na kytičku. Krátké nebo dlouhé? Ať to slyším. No, krátké teda ne, to mi tam nedrží. Tak, složil jsem slabiku lí. Aha, takže. Diktujte mi motýla a kytičku. A pěkně, krátce. Je zde mimino, složili jsme slabiku. My. A ještě. Dobře, a už mi nadiktujte. Motýl, kytička, my. A ještě tohleto říkáte, že budeme skládat slabiku lí, takže lí. Výborně. Tak, kdo jste vydrželi až sem, jste borci a já si myslím, že jste se hodně posunuli ve svých znalostech a dovednostech.